Společnost Havex Auto byla založena v roce 1993. Od té doby tvrdou prací a jasnou strategií směřovanou ke klientům a rozvojem sítě se rozrostla ve východočeském, středočeském kraji a na území hlavního města Prahy a čítá k dnešku 6 poboček. V roce 2009 byla společnost Havex Auto oceněna jako nejlepší dealer roku v rámci České republiky. Naše provozovna, v které se nyní nacházíme, je do jisté míry také vlajkovou lodí. Zde probíhala vůbec první přestavba do nového designového autosalonu Škody Auto v rámci sítě Havex Auto. Navíc cílíme v přímé blízkosti výrobního závodu, což sebou nese jistou odpovědnost, ale zároveň i příležitosti. V loňském roce jsme provedli rekonstrukce všech našich autosalonů, tak aby splňovaly nejmodernější požadavky značky Škoda. Tyto investice byly v řádech desítek milionů korun a pro nás je to i svým způsobem závazek k cestě za spokojenými klienty, jak z řad běžných uživatelů, tak z řad firemní klientely. Dbáme na to, aby se zákazníci na našich prodejnách cítili komfortně. Nový Super se mi moc líbí. Vy budete schopni mi prodat starého Superba? Můžeme vůz vykoupit proti účtem. Víte, že my máme ty auta firemní, je možný servis i o víkendu? Máme otevřeno o víkendu od 8 hodin do 19, takže můžete využít oba dva víkendové dny. Co se týká našeho autosalonu Mladé Boleslavy, tak se nám daří plnit cíle jak v oblasti prodeje, tak v oblasti servisu. A to i přesto, že lokalita může být svým způsobem handicapem. Ale náš tým táhne za jeden provaz, vnímáme zákazníka jako partnera, respektive jako příležitost a ne jako zdroj starostí a hlavně chceme uspět. Ale není to jen o odbornosti, standardní službě, ale zákazníci, kteří k nám zavítají, cítí, že nám na nich záleží, že jsou pro nás první volbou a že se na nás mohou spolehnout. A to nejen, když mají problém s vozem. Pozice autorizovaných servisů není v současnosti vůbec jednoduchá. Konkurence z řad neautorizovaných servisů se nás každý dnem snaží připravit o zákazníky. Rád bych touto cestou uvedl vše na pravou míru. Autorizované servisy Škoda fakturují práci dle předepsaných norm hodin a není tak možné svévolné navyšování zakázkových listů a faktur. Další výhodou jsou paketové ceny náhradních dílů, které jsou konkurenceschopné i neautorizovaným servisům. Náš personál je vybaven nejmodernějším zařízením a je pravidelně školen a vzděláván tak, aby co nejdříve dokázal zjistit případnou závadu a navrhnout na řešení. Na našich stránkách havex.cz máme online kalkulačku, kde si každý zákazník předem navolí servisní úkon a zjistí, kolik ho bude stát. Pracujeme transparentně a tvrdě na tom, abychom v lidech zakořenili, že autorizovaný servis neznamená automaticky drahý. Vážíme si všech našich zákazníků. Děláme vše proto, aby se k nám vraceli, měli k nám pozitivní pouto a věřili, že pro ně máme vždycky něco navíc.